Popravdě řečeno jsem byl trochu zaražen, protože si myslím, že jsem zde byl relativně nedávno a vzhledem k tomu, že jsem měl naplánovaný rodinný výlet v Mariánských Lázních, tak se mi sem zpočátku úplně moc nechtělo, ale byl jsem přemluven, že prej o mě hodně stojí, tak se nedalo svítit a musel jsem zavrhnout budoucí ženu a dceru a jsem tady. Myslím si trošku, že ho bude zajímat koitus s jeho ženou, Ivanou Chýlkovou, který jsem měl jen ve filmu. Takže si myslím, že se to může trošku motat kolem toho, ale doufám, že tady neproběhne žádná žárlivá scéna. Asi by mě zajímalo, jak probíhalo natáčení a jak vzpomíná na natáčení Dívka na koštěti. To mě napadlo teď shodou okolností, protože mám takový dojem, že to včera dávali, že jsem to včera na chvilku zaregistroval. A on je tam takový mladionkej kouzelný s těma králíčíma úškama, to je boží. Jsem trošku nervózní, ale to je přirozený proces, když se jde sem na červené křeslo, ale nedám to panu Krauzovi zadarmo. To Není zač. Já děkuju.